reportážní a dokumentární. Fotografie. Která je spojená s lidskou činností. Myslím, že se toho rozpoznám. Vidím hlavně reportáž o krajině a přírodu. Jsem fotografka a lektorka. Věnuju se horské a portrétní fotografii. Věnuju se převážně fotografii aktiv. Já se jmenuji Jiří Štarha, jsem ambasadorem Fujifilmu. Já teďka používám vlastně dvě těla, X-Pro 2 od Fujifilmu a X-T2. A oba ty foťáky mám stejně rád a používám je každý na něco jiného. Tu X-Pro 2 mám spíš jako takový reportážní foťák. Pak ta X-T2 je třeba, když fotím nějakou sportovní akci, tak je trošku svěžnější, řekl bych, tak ta mi vyhovuje mnohem víc na tohle zase. Tím, že já jsem původně muzikant, tak pro mě to byl takový jako přirozený proces fotit koncerty, protože k tomu mám mnohem blíž, než třeba jiný fotografové, který prostě nikdy nehráli, takže pro mě je to srdcovka. Vím, že když budu fotit koncert, tak můžu pro to udělat to, že tam přijedu dřív, podívám se na zvukovku, podívám se, jaký jsou světla a popřípadě se domluvím s osvětlovačem. Vlastně rád se setkám s těma lidma, který budu fotit, třeba dejme tomu, že to bude kapela, tak opravdu rád jako si s nima posedím, abych jako věděl vlastně, co to je za lidi, co mám vlastně vymyslet, jako, protože většinou ta kapela neví, co chce. Já to beru, že to je moje práce a já mám vymyslet ten koncept. Vůbec to, že mobilní fotoaparát dneska je schopný fotit a trošičku jako mám pocit, že ta fotka malinko jako je tím degradovaná. Přijde mi, že ty lidi, kteří vlastně si, já nevím, objednají to focení, tak nejsem si úplně jistý tím, že jim dochází, co to celý za proces je a nevím, jestli chápou, že to je jako něco víc, než jenom takhle cvaknutí toho mobilu. Takže v tom trošičku vidím jako takovou změnu. Ale zase na druhou stranu si myslím, že to taky dobrý, protože to rozvíjí u některých lidí, kteří by se třeba k tomu focení nikdy nedostali, tak třeba skrz ten telefon zjistí, že vlastně to může být fajn a že třeba na to mají talent.